uvědomte si, že není jednoduché změnit zvyk a často na to nestačí vůle, protože zvyky jsou pevně zapsané ve vegetativním neboli autonomním nervovém systému, čili v autopilotu. Pokud roky jezdíte za jakých kolejí, představíte si, že z nich chcete vyjet, stejně vás bude zvyk vracet zpátky. Vyjet nové koleje je těžké, potřebujete velkou a systematickou sílu. Na Zemi také platí zákony gravitace a setrvačnosti. Pokud obnovujete setrvačnost tím, že upadnete znova do starého zvyku a podlehnete emoci a dáte jí přítomný význam převíkání, pak zase obnovujete své staré zajeté koleje. Proto je důležité být k sobě shovívavý a mít své berličky nebo vyměnit zvyky a závislosti za nějaký jiný, méně škodlivý zvyk nebo závislost. Ne každý má takovou sílu a takovou odvahu a takovou podporu vlastní buněk a nervové soustavy, aby dokázal vyjet ze zajetých kolejí rozhodnutím a proměnou přeborat to pole tak, jak to vidíte. Většina z nás je na to slabá a stále nacházíme zpátky do těch brázd. Takže jde to převitnout, jde to změnit, ale musíte si uvědomit podstatu fungování lidského těla, když se neschovývaví, nevinně, co selžete, dovolit si chybovat a dát si několik šancí.